vlahý letní večer a my jsme stáli v nepevném obětí. Ucho jí si měla na mém srdci, já měl obličej zanořený do tvých vlasů. Z okolních polí začínala doléhat osvěžující vlhkost a mráky pomalu pluly vysokým nebem, prozařované jakoby zevnitř paprsky, dávajícími vesmíru poslední s Bohem. A ono to tam prostě bylo. Jediný neopatrný pohyb, jediný hlasitý vzdech dokáže narušit obal zpředený z jemné materie a člověk stojí úplně ochromený, bojí se cokoliv udělat, střeží se porušit tajemství, rozlomit pečetní vosk s rafinovaným ornamentem, proniknout do něj, neobratně utnout jeho tlukot svými neohrávanými prsty. Snažím se nemyslet, myslet na nic, zapomenout, doufat, doufám, že se mi to nepovede, nutím svou duši ke zdrženlivosti, ale místo ní se mi tam jako kočka vkrádá v úzkost. Co když duše tajemství je prázdná? A jak se to dá poznat? Aniž narušíš to, co ji chrání, aniž ji vypustíš? Jen ticho. Jinde jsi na mě takhle švitouřila v jednom z těch sluncem zalitých bukinistických krámků zavalených knihami, kterým se tady říká antikvariáty. Ukrádl jsem pro tebe sbírku básnic, pál jsem si pod tričkou útlý výtisk, zatímco sluneční prasátko zaslepovalo oko průmyslové kamery a tvoje krása oko prodejcovo. A pak jsme utíkali, pili hořkou ranní kávu, povídali si v tom tvém ptáčím jazyce všelijaká různá slova, kterým jsem nikdy neporozuměl úplně. Věty, které vzdorují papíru, smysl, který klade odpor inkoustu, jakémukoliv zhmotnění, jakémukoliv zachycení, vytvářeli jsme absolutní znaky, které označovaly sami sebe. Ale jak naložit s tím, co nejde popsat slovy? Jak to uchovat neporušeným a zároveň do toho proniknout, dostat se dovnitř a zároveň zůstat teď a tady s tebou, s celým tím vesmírem krásným a děsivým zároveň? Žádný ze spisů onom krámku zalitém sluncem o tom nepojednával. Jednou mi Zofie přinesla víno. Dobrý ročník. Toho léta bylo hojnost slunce a hrozny zrály, nalévaly se jeho teplem. A my se nalévali vínem jako elixírem slunce a mládí, esenci života, i když ve skutečnosti šlo jen o alkohol. Maloval jsem její portrét. Obličej, šíjí, potom jádra, břicho a boky. Litoval jsem, že já nejsem on, že tu místo mě nesedí ten blb a ohlasta, který by se pro zvětšení jejich půvabu hodil líp. I když o jakém pak zvětšení lze mluvit, člověk může být rád, když přežije svůj život a nesprasí se, neskončí jako blb a ohlasta, nezaprodá duši příliš lacina, dotkne se tajemství, aniž by ho sprznil, a neměl by se příliš těšit z toho, že jednou snad ta malba bude vystavena v enské obrazárně. Anonymní malíř. Portrét neznámé dívky, měšťanský manierismus přelomu století, chlípnost a marnost, marnost, chlípnost a úzkost, úsporná vyvážená paleta.